Ahoj, já jsem Jirka Dohnal a zde v obchodním centru Česká pořádám už jich třetí sraz Classic Drive, sraz všech veteránů a youngtimerů do roku 90. Sraz se koná 14. dubna od 12. hodin tady na střeše Česky. Tak vezmi svoji rodinu a přijď se podívat, anebo rovnou přijet a ukaž svoji káru.